Dobrý den, po delší době u nás vítám znova Jindřicha, vítám u nás vás. Ahoj. Děkujeme, že se na nás díváte. A dneska bychom vám rádi ukázali věc, která není úplně nová, už byla v loňském roce, ale není tak rozšířená, není tak běžná, protože tato věc, kterou tady vidíte, se hodně intenzivně věnuje bezpečnosti práce. V našich zemích a v našich končinách to není úplně běžná a zavedená věc, ale bezpečnostní normy se zpřísňují všude. Některé firmy to umí prezentovat tak, že to je de facto jejich hlavní výhoda. Tak například prezentují rozbrusky, které mají dva kontaktní spínače tady nebo tady a tady. Dělají z toho velkou slávu. To je věc, kterou Fein měl už před 15 lety u svých rozbrusek. Ano. A jelikož se v tom Fein pohybuje asi nejdéle, tak vyslyšel přání svých zákazníků a jsou velké stavební koncerny, stavební firmy v Evropě, ale i ve světě, které mají tak přísné interní normy, že tam vlastně běžné úhlové brusky používat nemůžete. A je to jenom o bezpečnosti práce. Je to o tom, že ta obsluha ne vždy je úplně, nechci říkat, že není zručná nebo zdatná, ale je ochotná obejít úplně vše a bezpečák, potažmo výrobce, který to pro něj vyrobí, zase dělá všechno pro to, aby mu tu možnost to obejít znepříjemnil. A výsledkem tohohle je bruska Protago. Je to akumulátorová úhlová bruska, kterou znáte z našich předchozích videí, znáte ji z našeho sortimentu, spousta z vás jich asi používá. Je to bruska s bezuhlíkovým motorem, CCG 18, ale je doplněná o bezpečnostní prvky, které ty ostatní brusky nemají. Jaký to jsou? Za prvý to je vždycky dvojí kontrola sepnutí. To znamená, že když sepnu jeden spínač, nebo druhý, tak ji nesepnu. Až když sepnu startovací a pojistný, tak brusku spustím. Tím donutím obsluhu, aby vždy měla obě ruce na brusce. Ano, je to nepraktické, občas nám to překáží, řezaný materiál musíme upnout svěrkou nebo do svěráku, nebo si prostě poradit jinak, aby jsme ho přidrželi, ale tak to při bezpečnosti práce je. A Protago tomu zaměstnavateli zaručí, že ta obsluha neudělá chybu a zaměstnavatel nebude muset platit případné škody, které vzniknou úrazem. Poprosil bych Jindřicha, aby nám k tomu trošku po technické stránce více řekl, já se pak ještě k některým věcem vrátím. Tak to vlastně 18V mašina odpovídá 1000 W elektrickému stroji a to zapnutí, jak už tady trošku předváděl Roman, funguje to tak, že tady vlastně, když svítí to světilko, což svítí vždycky 2 vteřiny, tak prostě pak se dá tady zapnout. Jakmile cokoliv pustíte, tenhle ten spínač, nebo tady ten spínač, automaticky se ta mašina vypne, má to brzdu. A když chcete přendat vlastně to madlo, tak tady je několik pozic, kdy můžete takhle, a nebo když se to povolí ještě potom víc, tak můžete přendat i na druhou stranu. To znamená třeba sem, nebo až sem, to už je jedno. Ale těch možností je tady docela dost, s tím, abyste se dostali někam hloubš, prostě do toho výrobku, nebo třeba většinou nějakého šalování, kde se řežou ty železa. Takže takové způsobem. Kryt je udělaný vevnitř tak, že se nedá z toho stroje odmontovat. Tak. Přesně tak. Byla tady hned jedna česká ulička, když jsme ten stroj dostali do ruky, tak jsme se pokusili okamžitě samozřejmě to madlo odmontovat, propojit klemou tady to místo toho otočního prstínku. Jsme si říkali, že jako to obejdeme a že vyhrajeme a že jsme celý Protago obešli, tak bohužel ne. Ta elektronika je tak vyřešená, celkem jednoduše, logicky a chytře, že když bude tady trvale propojeno, zjednodušeně trvale sepnuto, tak já to tady nejsem schopen zapnout. Takže já vždycky musím tady pustit, jak říkají, rozsvítit a pak sepnout. Takže pro někoho to bude strašný s prominutím oprus a pro někoho to bude ochráněný zdraví svých zaměstnanců. Určitě to vzbudí kontroverze, až si myslím, že to video pustíme, tak dole se těšíme na vaše reakce a komentáře, jsme na ně připraveni.
nechceme hodnotit to zadání nebo bezpečnostní normy, to nám nepřísluší. My tu máme prostě produkt pro toho, kdo tu mašinu potřebuje. Ne každý asi chtít bude, ale jsou lidé a firmy, kteří ji chtějí či potřebují a proto je ten Fein vyrobil. V tuto chvíli vidíte varianty s Fein baterkama a od dubna bude dostupná druhá verze, což už jste u nás taky viděli, s akumulátory AMP Share. Takže budete mít možnost použít buď původní fajnácké baterky, anebo AMP Share baterky, které pasují do systému Bosche 18 V. Přesně tak. To je ohledně protága a bezpečnosti asi všechno, pokud Jindru nic nenapadá. Ještě mě napadla maličká věc, kterou jsme si schovali, to je ten ochranný kryt. To nám Jindra ukáže. To mně přijde jako jedna z velmi rozumných a smysluplných věcí. Spousta výrobců už taky podléhá tomu, že musí vyhovět bezpečnostním normám. A u tenkých řezacích kotoučů je jakýsi předpis, že musí mít ochráněn vnitřní otvor toho ochranného krytu z obou stran, takže musí vytvořit takovýto korýtko. Někteří výrobci to pojali tak, že udělali celkem jako nepraktický až neohrabaný plechový kryt a přesto nejde vlak. Maximálně k tomu, bych řekl skoro jako neoficiálně, dodávají ten původní i ten nový, aby doctili normám. Tohle fajnové řešení se mi líbí mnohem víc. Je to gumový, je to podajný, přijdu, nacvaknu a mám chráněnou obsluhu proti roztříštění kotouče. Tohle mě zrovna přijde smysluplný mnohem víc než ty neohrabaný nepraktický plechový kryty. A tady ta obsluha tu volbu teda má. Samozřejmě, když to poruší a přijde k úraz, je to jejich problém. Tak. To je asi vše. Takže Protágo, kdybyste potřebovali tu věc vidět, vyzkoušet, máme ji tady u nás k dispozici, případně jsme schopni za vámi přijet na vaše pracoviště a ukázat vám ji v akci. Nazdobit vaše zaměstnance. Tak jo, díky. Mějte se. Naschle.